Haló, Davide? To jsem já, neruším tě. Ahoj! Ahoj! Já jsem zrovna ve vzduchu. Jo, aha, no já tě špatně slyším. Co to nám tak divně hučí? To je vzduch. Kde? To je vítr. Jo, vítr. Ty jedeš autem. Tak na sebe prosím tě neotvírej okno, ať nenastýpeš. Jo. Ale já už musím končit. Počkej, já jsem ti jenom chtěla říct, že mě mrzí, že jsem ti řekla, že jsi hajzl. Ahoj.